nebudu to dělat. Ahoj, moje jméno je Samara. Ahoj, já jsem duch. Ahoj, já jsem kameraman. To je kameraman. A máme tu rozhovor s Honzocíkem. Takže jak se moje... Hrálo ve filmu? Prosím, nevezme se na to. A jak se vám hrálo ve filmu? Velice dobře. Duch to byl úplně krásná role. Další otázka, prosím. Proč máte přízvuk jako... Jako co? Nějaký problém? Jako gay, zde můžu mít osobní otázku? A to je jako zakázané být gayem? Ne, já se ptám pouze, jestli jste nebo ne. Je jedno, jestli je duch gay nebo heterosexuál. To je snad jedno, ne? Ne, tak zcela. Takže... Ale jsme to stejně urazilo, ale fakt jako. Položte mi prosím otázku, já to balím. Otázku, ano. Jo. Proč jste říkal, že zde herečka Irena byla tak, že to hrála prostě fajn, Ale to fakt přesvědčivě. ale přitom jste nevěděli její jméno v roli. Protože ten film trval asi tak 5 minut a kdo si během 5 minut zapamatuje jedno dobré jméno? Ale natáčeli jste ho 1,5 hodiny. To je druhá otázka. Natočili hodinu a půl, to je pravda, ale ten film trval asi 5 minut. A ty bonusy jsou pěkně trapné. A proč se smějete, když se mnou mluvíte? Protože smích tomu víte patřit. Ale to je horor, to je strašný film a nežádná komedie. A proti tomu tvář... Žádné parodie, ale hororové scény. Lidi, ale já mluvím zcela vážně, ale opravdu.